krásný den, milé kolegyně a vážení kolegové. Zvu vás na tradiční čtvrteční webinář, tentokrát je to 28. května a téma je pod pokličkou daňového specialisty. Protože za chvilku začíná a já bych vám ho chtěla představit. Chtěla bych vám ho představit s lidičkama, který už ho absolvovali, který vědí takové ty topky, v čem jim to absolutně pomohlo a v čem je to vlastně hodně důležité pro nás, pro všechny. Takže se chcete dozvědět od mých hostů, k čemu je daňový specialista vlastně dobrý a jestli by eventuálně mohlo vyhovovat i vám, tak se zcela určitě přihlaste na čtvrteční webinář. Já budu u toho a budu samozřejmě doplňovat svými znalostmi a moc se na to těším.